V českém znění Pavlína Dittertová, Klára Šumanová, Nikola Navrátil, Vojtěch Hájek, Radek Škvor, Helena Dittertová mladší. Sony ve velkém městě. Dobře, tak schválně, jestli to mám. Jogurt růžový, jahoda, čokozmrzka, cent nebo bug, dvakrát a dvakrát dvě AA. Jasně, pojď sem, posaď se tady ke mně. Máš dost pohodlí? Portland, léto je za námi. A od podzimu chci být zase volný. Tak volný. Slova jsou zbytečná. Tak si to zopakujem. Až ta holka vyjde ze třídy, pozveš ji na tanec. Jsi nervózní? Ne. Neříkal, že nejsi nervózní? Jasně, že jsem, vždyť. Koukni na ní. Ta holka s klukem jako já nikdy nepůjde. Já jsem napůl delfín. A ona celá ženská. No tak, nevzdávej to přece. Vím, že ty na to máš. Máš pravdu, zvládnu to. Ještě se radši vyprázdním. Skončil jsi už? Skoro. Teď už jo. Prima. Tak už. Akorát čas, už jde k nám. Vidět, jinak bys zaklepala. Teď mě omluv. O, ne, ne. Já šmírovala. To je teď moje nová práce, tohle. A pomsta. Chceš se mstít?